Jak natáčíme. Takže já vás zdravím, přátelé, kamarádi. Po dlouhé době takový menší návrat, dá se říct comeback, protože jak jste si ještě všimli, dlouho jsem ty videa netočil, nedělal. Má to jeden prostý důvod. Za prvý jsem přišel o kameru, tím stylem, že moje GoPročko vypovědělo obraz, nevím proč, ale funguje, natáčí, ale bez obrazu, takže vůbec nevím, co natáčím, což je úplně na prd. Vůbec nevím, co s tím mám dělat, takže jsem se zdržel sháněním nové kamery, čímž mi pomohla sestra, která mi darovala foťák s kamerou, tím, co ti děkuju, Mončo, fakt, seď hodná. I mý fanoušci ti budou děkovat. Aspoň doufám. A druhá věc, nebyl tak trošku čas, nebo neměl jsem i náladu. Spousta věcí se změnila. Jedna z nich je, že už nechytám za firmu Sanger, za Unicat. Kdyby zajímalo někoho proč, nebo to, dole komenty, veškeré otázky na mě. Můžete přidat i návrhy na videa, co by vás tak zajímalo. Všechno do komentů, budu za to jedině rád, protože těch nápadů já osobně moc ani nemám. Kdyby záleželo na mě, tak videa už netočím, ale všiml jsem si, že i přesto, že ty videa netočím, tak narůstá sledovanost mý stránky a chtěl bych vám tím udělat radost a pokusit se o novou. O ten nový comeback, jak povídám. Takže všechno, co by vás zajímalo, dole do komentů odpovím buď na místě, anebo v následujícím nějakým videu. Můžeme udělat takový vlog s názvem Otázky, odpovědi, kde se vám budu věnovat. Jo, to není špatný nápad, s tím bychom mohli začít třeba. Takže jak jsem říkal, nedělám už pro Sanger, i když na stránkách Unicatu jsem pořád vedený jakoby člen týmu, ale není to tak, důvodů bylo spousta. Myslel jsem, že už původně ani pro žádnou firmu dělat nebudu, nebo nechtěl jsem, prostě jsem se chtěl jít svou cestou. Vyměnil jsem spoustu výbavy za svoje věci, které se mi líbily už třeba v minulosti, nebo jsem si takový splnil trošku sny. Začal jsem se teda věnovat hodně muškaření, který mě úplně pohltilo. Mušky si jak vážu, tak prostě na to i rád chytám. Poznávám to, je to pro mě úplně něco novýho. Je to i odlišný styl rybolu, poznávám to a to mě právě asi baví na tom nejvíc. Takže pokusím se udělat i nějaký video z muškaření, i když nevím teda úplně přesně, jak při brodění budu natáčet, ale to nějak vymyslíme. A co člověk nechtěl, obměnil jsem spoustu výbavy a přišla nabídka a ne hned jediná. Přišly mi nabídky celkem od třech firem, což jsem nebudu říkat, že ne, uvítal jsem to, protože říkám, ty produkty už delší čas znám. Chytal jsem na ně, i když jsem byl vedený jinde a můžu říct, že se máte na co těšit. Takže tohle mě velice překvapilo a potěšilo, takže jsem vzal nabídku. Jednu firmu vidíte na čepici, Sakura. Což je speciálka především na přívláč, jak na sladkých, tak na slaných vodách. Vesměs, teď to vynecháme, ale firmu asi uděláme i jedno video, kde postupně ty firmy představím i produkty, na který chytám, s kterými mám zkušenosti, kdyby to někoho zajímalo, ale říkám to předem, reklama bude teď v těch videích, co chci dělat, až na druhém místě. Jo, nechci dělat přímo jenom takový ty reklamní spoty, krátký, který vám nic neřeknou, budu se snažit přinést i nějaké zkušenosti, nějaké moje poznatky,
nebo ukázat, jak to dělám prostě já bez toho, aniž byla prvotní ta reklama. Takže je to firma Sakura, což je francouzská firma, i když název je japonský a je to z důvodu, že produkty jsou konstruovány, navrhovány v Japonsku. Ale k tomu říkám, tomu se vrátíme někdy jindy. Čistá voda, jo? Abyste si to mysleli. No a další firma je firma Garbolino, což je taky velmi celkem známá firma, pro zasvěcený určitě. Jedná se především o plavačku Feeder, Method Feeder. A třetí firma, kterou jsem teď úplně na začátku v jednání, nebo jak by se to dalo říct, tak nechci moc předbíhat, je firma Infinity Byte, což je česká firma, přesně z jižních Čech. A zabývá se výrobou návnad a nástrah, zejména pro lov kaprů, ale mají i krásný feedrový program, který právě mě bude zajímat asi nejvíc. I když s bojlízem mám zkušenosti už několik let, viděl jsem to u kamaráda, tady na Labi, chytá to perfektně. Používal jsem je ty bojlízy a můžu říct, že je to fakt super a hlavně, co se mi líbí nejvíc, za super cenu. Na ty poměry, co dneska stojí bojlí, se ta cena fakt fertik. Úplně, jo, co se týče cena versus kvalita, tak je to krásným rovnítku a nepřijdete ani na Majland, když si budete chtít víc zakrmit, což je jako i pro mě hodně zajímavá zpráva. A říkám to, ty produkty jsou fakt dobrý. Takže uvidíme, jak to dopadne. Snad to dobře a příště může být video. Uvidíme, nechci předbíhat, schytání z těchto produktů. Ale každopádně říkám, nechci, aby ty moje videa byly teď moc reklamní. Mně samotnému se ta reklama nelíbí. Některých v těch videích už je to s tou reklamou fakt úplně přehnaný, což to odpuzuje. Odpuzuje mě to od sledovanosti a bez městy. Nemá to cenu řešit. No, dneska jsem chtěl jít na ryby. Vzal jsem si tady nový nástrahy, který chci vyzkoušet. Jsou to zejména povrchové nástrahy, protože poslední dobou mě hodně chytnou lov bolenů na povrchovky. Je to fakt vážně adrenalin i lov tloušťů. No, vím, že venku prší, což není zrovna ideální počasí na povrchové nástrahy. A uvidíme, snad se počasí moudří, snad si dneska i nahodím. A říkám, zatím to tak nevypadá. Jak vás vítám na naší chajdě, je to rodinná chajda u Labe, kde jsem prakticky od 10 let strávil většinu svého života, což je už pěkná řádka let. Za tu dobu se revír změnil, bohužel musím konstatovat, že spíš k horšímu než k lepšímu. Ale to prostě se nedá nic dělat. Doba a hlavně lidi už jsou bohužel takový. S tím už nic nenaděláme. Bohužel. Takže asi tak, to by bylo asi všechno. Jak říkám, veškeré věci, co by vás zajímaly, otázky na mě, na produkty, na cokoliv, pište dolů do komentů. Já je budu postupně vybírat, sepisovat si a některým z dalších videí budu i odpovídat. Budu rád, když mi tam dáte i návrhy na některé videa, že byste chtěli vidět nějaký styl lovu, co by vás zajímá, nebo nějaký vychytávky, jestli nějaký nemám na nějaký vychytávky na něco, nevím. Teď montáž, krmení, taktika, co vás napadne, pište to. Já to jenom uvítám, aspoň mě to znovu nakopne. Něco z ty nejlepší samozřejmě vyberu, nebo i
ty témata, které mám co říct, tak vyberu přednostně a ty videa se snažím nějak udělat, i když, co si budeme povídat, času je málo, nebude to hned, ale někdy určitě. Takže mějte se mnou tu trpělivost, někteří už ji neměli, už to vzdali, já to viděl v tom odběru, že mi klesl. Ale nedá se nic dělat, s tím se dalo počítat, když netočím, že jo. Takže kdo by na mě koukal furt na ty stejné videa dokola. Takže teď se to snad zlepší a doufám, že si budeme navzájem tou komunikací vyhovovat, rozumět. Nechci žádný hádání, okamžitě mažu a ruším přístup, pokud budou nějaký hádky, zprostý slova, na to fakt nejsem zvědavý. Toho máme úvody dost, bohužel. A chci, aby to probíhalo v takovým přátelským duchu a vyměňovali jsme si společné názory, zkušenosti a uvidíme, jak to půjde dál. Zatím jsme v začátcích, takže doufám, že nám to vyjde, že se zase nerozejdem. A nezbývá, než popřát zatím hodně úspěchů a já se jdu podívat, jak to vypadá venku a zkusím si nahodit. Takže zatím čet. Nezaprší a nezaprší.